Letos je to přesně 15 let, co jsme se tu sešli na prvních barokních jezuitských Klatovech. A já jsem rád, že se tady opět potkáváme po dvouleté odmlce, která byla způsobena koronavirem, a že si opět můžeme vyprávět příběh nejenom barokních jezuitských Klatov. Tématem 14. ročníku barokních jezuitských Klatov byl barokní chrám. A to nejen jako klenot umělecko-historický, ale také jako chrám duše a místo setkávání. Historickou konferenci zahájil v pátek 29. dubna pan místostarosta inženýr Václav Chroust. Těch 15 let, protože poprvé jsme tady se sešli před 15 lety, bylo zajímavých nejrůznějšími důvody. Ale to, co nás na celé té akci nejvíc těší, že se opakovaně vrací naši přednášející, že jejich láska k historii, láska k revoluci, troufat, říct výkladovům, baroku a nadšení a hrdice vás stále a stále vrací se do Klatov. A za to bych vám všem chtěl poděkovat. První přednášky se ujala docentka Marie Janečková a hovořila o barokním chrámu jako jevišti, bojišti i útočišti. Je pochopitelné, že snah zaujmout posluchače vedla k vynalézavosti námětové i k uplatnění výrazné dikce se vším, co v ní patří, tedy s využitím pestrých výrazových prostředků a výborné hlasové techniky. Druhé přednášky se ujal docent Tomáš Malý. Přednáška nesla název Ritualizovaný prostor barokního chrámu korunovace českých a moravských divotvůrkyň. A to vnímání prostoru je zase velice významně ovlivňováno tím, jak je ten prostor vybaven, jak je uspořádán a jaké ti účastníci mají představy o nejenom prostoru, ale i o jeho součástech. První den dvoudenní konference uzavřel profesor Jiří Mikulec, který hovořil o barokním chrámu jako o domu páně ve věku rozumu a představil osvícenské výhrady vůči baroknímu chrámu. Kostel ve své původní podobě, sice v době osvícenství, v zásadě vyhovoval širokým lidovým vrstvám, ale byly tu intelektuálové, byly tu politické, náboženské elity, a to všechno byly lidé, kteří začínají mít jiné nároky. A ty nároky začínají vlastně prosazovat do té širší společnosti. Sobotní cyklus přednášek zahájil docent Karel Černý. Jeho přednáška nesla název Ve stínu chrámu – nová zjištění o postavení přírodních věd a především medicíny v barokních Čechách. V době po bitvě na Bílé hoře, kdy byla česká společnost sužována válkou a utužováním absolutní monarchie habsburských vládců. Prostě nevidíme místo pro tak svobodomyslnou činnost, jako je bádání o přírodě. Já bych chtěl tento dojem poněkud opravit. Rád bych upozornil na to, že zde stále přežívala tradice studia přírody. V druhé části příspěvku ještě prozkoumáme sylaby, které se pro lékařskou fakultu z této doby zachovaly. Na závěr se podíváme na téma v dnešní době velmi aktuální, počátky očkování v Evropě, které též spadají do doby barokní. On jest figura neb obraz kostela a chrámu duchovního, jenž je tělo naše. Chrám jako metafora byl název přednášky doktora Tomáše Havelky. Že totiž kostel je místo naprosto specifické, jak říká řada religionistů, etnografů a dalších badatelů. Je to místo, které má až kosmogonické aspekty, protože představuje spojnici mezi nebem a zemí. O řečnictví v jezuitských školách a kázání v jezuitských kostelích v české provincii Tovaristva Ježíšova v 17. a v 18. století pohovořil doktor Martin Svatoš. Duchovní řečníci, respektive kazatelé školení v řádových školách doby protireformace, měli umět přesvědčivě vykládat katolickou nauku, evangelium, jejich slovy řečeno kázat slovo Boží. Doktorka Petra Oulíková se ujala prezentace svatého Františka Xaverského v kontextu výzdoby bočních kaplí v kostelích jezuitského řádu. Vyznat se do 20 nebo 30 minut a hovořit o symbolice celého kostela, celého chrámu, tak to by se vůbec nedalo. Zvolila se tady boční kaple a to boční kaple dedikované tomu jednomu z těch hlavních
Blok přednášek uzavřela doktorka Irena Bukačová. Přednáška se jmenovala Pane, milovala jsem okrasu domu tvého a místo přebývání slávy tvé. Z kroniky Václava Alexia Plešera, magnetického kněze, který napsal to vlastně předmluvě ke artikulínku literárského, který byl obnoven v roce 1715 a tím vlastně začíná Plešerová reflexe působení Marie Gabriely Lažanské, která se tedy do Magdalena přivdala a vlastně zůstala v Magdalene, nebo měla vliv na rozvoj toho malého městečka až do své smrti. Moderování dvoudenní konference se ujala docentka Ivana Čornejová. Byla dokončena rekonstrukce zdejšího chrámu a jsem velice ráda, že se scházíme v roce 2022, protože možná mnozí to vědí, a kdo to neví, tak je výročí svatořečení svatého Ignáce a svatého Františka Xaverského, kteří byli svatořečeni v roce 1622. Možná, že jste zjistili, že během svého moderování jsem už si přivlastnila Klatovy jako svoje, čili já skutečně sem jezdím velice ráda a byla jsem moc ráda, že vůbec tato idea udělat takovouto konferenci vznikla původně. Vděčíme za ní skutečně panu inženýru Chroustovi, který to vymyslel úvodem, a myslím, že ani on nečekal, že tato idea bude mít takový úspěch a že se bude konat nyní už 14. ročník s tím, že poslední dva roky bohužel covid nám zamezil v konání té konference, a když jsem potom shromažďovala referenty na toto setkání, na toto sympózium, tak skutečně okamžitě po vyhlášení se mi ozvala řada kolegů, kteří už byli vysloveni natěšení na to, až pojedou zase do Klatov a budou se účastnit této oblíbené konference. Myslím, že to rozhodně není jenom regionální záležitost, ale právě, že sem jezdí kolegové nejen z Prahy, ze západních Čech, ale i z Moravy, a kdokoliv je osloven, tak velice rád přijme účast na tomto podniku. No a já pevně věřím, že barokní jezuitské Klatovy budou mít ještě jednu konsekvenci, jeden důsledek, totiž to, že po těch mnoha letech vznikne kniha, kterou bychom mohli pracovně nazvat barokní jezuitské Klatovy. Jsem rád, že paní docentka Černová slíbila, že se postaví do čela týmu, který by tuto knihu připravil, a myslím si, že si ji Klatovy a barokní jezuitské Klatovy zaslouží. Těším se tedy, že někdy v blízké budoucnosti se tady sejdeme na barokních jezuitských Klatovech při té příležitosti pak představíme tuto knihu. Součástí programu byla též komentovaná prohlídka výstavy v pavilonu Skla. Následovala mše za zemřelé, kterou hudebně doprovodilo Kolegium pro duchovní hudbu a Konsorcium Musicum pod vedením Víta Aschenbrennera. Dnes od 5 hodin odpoledne zazněla v jezuitském kostele coby součást letošních barokních jezuitských Klatov zádušní mše od Johana Michaela Haydna z roku 1771. Haydn jako kapelník salzburského arcibiskupa ji napsal právě v
u příležitosti úmrtí svého chlebodárce v prosinci a skladbu dokončil přesně na Silvestra 31. prosince roku 1771. Snad ještě zajímavější detail ze vzniku a geneze a provedení této skladby je ten, že při zárušním provedení, při vlastně premiéře této skladby, účinkovali i otec a syn Mozartovi, respektive mladý Wolfgang Amadeus Mozart tuto skladbu ve svém mladém věku zažil, spoluprovedl a vlastně se jí nechal velmi inspirovat poté, co za 20 let psal své slavné Requiem. Tématem toho letošního symbozia barokních jezuitských klatov tak je chrám, protože on je rozdíl i v češtině významový mezi tím, když použijeme slovo chrám a když použijeme slovo kostel. Toho slova kostel tím myslíme prostě křesťanský chrám, kdežto pojem chrám je velice obecný. I v těch ostatních jazycích tak je to české kostel je odvozeno od slova, které ale s chrámem nemá nakonec nic společného, ale i v těch ostatních jazycích je rozdíl, už i v latině, mezi templum, to je to, co překládáme jako chrám, co je eklezia, to je teda to, co překládáme jako kostel, nebo to překládáme jako církev. Koščů je to v té polštině, kirche, to v němčině, church v angličtině, kjeza v italštině. Některé používají, řekněme, to slovo, které se vyvinulo z toho eklézia. Některé jazyky to používají ještě z toho jiného slova, které zaznívá v tom českém církev. Tak když před 15 lety vznikly barokní jezuitské klatovy, tak nás iniciátoři této akce už tehdy pozvali, takže jsme rádi my jako jezuité, že od začátku buď aktivně třeba některými svými vystoupeními nebo přítomností alespoň můžeme ukázat, že také jezuité stále žijí a že vazba mezi klatovy, kde už jezuité nepůsobí, ale i jezuity v České republice a tak zejména v Praze, že stále existuje a že ta kontinuita barokních jezuitských klatov pokračuje stále a jsme rádi, že můžeme mít součást tadyhle na téhleté krásné akci, která nejenom připomíná minulost, ale taky se promlouvá k současnosti a k tomu, co jezuité dělají dnes. Závěr dvoudenní konference patřil koncertu italské hudby 17. a 18. století, který nesl název Temperamenty, afekty a živly. Protagonisty koncertu byly Jiří Sicha, barokní housle, Helena Matyášová, barokní violončelo, Filip Dvořák, čembalo. Důležité je, abychom se potkávali, abychom poznávali nejenom klatovskou historii, ale abychom poznávali i sami sebe. A zaznělo tady mnoho inspirativních vystoupení a já bych si za všechny dovolil připomenout pouze Karla Černého, který trochu vybočil z tohoto tématu, které je dané celému sympoziu a které se jmenuje Chrám a hovořil vlastně o vývoji medicíny, o stavu medicíny v 17. a 18. století a tím se nepřímo dostával vlastně k tématu chrámu těla lidského. Rád bych poděkoval všem organizátorům za to znovu zrození barokních jezuitských klatov a doufám, že se tady v brzké době opět uvidíme při dalších příležitostech.